No dobrý, no. Ale tak ono to bude, pak ty lidi vyhynou, takže to je v pořádku. Myslíte jo, že to no tak... Ne, v roce 2027 od listopadu do buď listopadu 28, anebo až 31, to se ještě úplně přesně neví, jak to mistrině prostě zvládne vyjednat, ale 72% obyvatelstva zmizí z planety okamžitě. Ani spolu nic nezbyde, kosti nic, zuby nic, prostě zmizej.